Co vy říkáte na tu možnost, že by vyšla ta knížka? Žádnou, já to ne to. Já se s tím nějak nemůžu smířit, prostě nebere mě to. A proč se s tím nemůžete smířit, jako vy? Tak se tak zviditelňovat, to není moje. Ale, jako ale řekněte mě, ale vy jste, když jste to samozřejmě dávala dohromady, tak vás to vůbec nenapadlo, to je jasné, to bylo jenom tak psané. Ale v životě ne, to jsem jako, tak jsem si říkala, to, když děcka nemíní a poslouchat, jak my jsme dřív jenom poslouchávali, ano. Co dědáček, babička vykládali. Teď mají děcka počítače, televize a nemají zájem, to říkám, tože aspoň si to když si přečtu. No a vy si myslíte samozřejmě do dneška ráda vzpomínáte na tu Žítkovou, nebo na ten život, který tam byl. Určitě. A jaký ten život byl? Byl těžký, ale zároveň ty lidi měli k sobě blízko. Myslíte? Nám to ani nepřipadalo, že je to těžké, protože člověk tomu růstl od malička, až jsem přišla sem. Nemohla jsem si zaprvé zvyknout, že tady mám prostor omezený. Jo? Ano. Tam bylo všecko kolem dokola, kde člověk se pohl, tam jste byl doma. Co tak nejčastěji vzpomínáte na tom životě na Žítkové? Co vám tak jako, nebo co vám nejvíc chybí? Co mě nejvíc chybí? Asi ten prostor. To určitě. A prostě taková ta družnost, ty lidi, tady to není. My jsme se tam třeba zešli, a i cizí na to drhnutí péří, to sa dala sa štampla, uvařil sa čaj, nějaká buchta sa upekla, nebo bílá káva, melta sa vařívala, že dřív. A cvíbok sa upekl, když na dodrápanu. A tak jako ty lidi, to sa zpívalo, hlavně vykládalo. Aha. Takže a hodně se jako lidé potkávali a měli k sobě blízko opravdu? Chodívali k sobě na besedy. K nám chodíval dole jakýsi strýček Klučaríku i za babičku a za dědáčkem, on byl sám už vdovec potom, tak chodíval. Ty tetiny, to chodívalo dokola dole, ta tetka Drábová, tak to chodívalo jedni k druhým. No. Až hen z Kržlovských z toho chodívali za babičku, třeba ta tetička Kržlovských, co jste říkal, že tam bývali. No, takže já vejdu to, že takže vlastně bude i dobře, že ta knížka bude existovat, protože přece jenom v těch vzpomínkách to zůstane pro další generace. Já to snad, já nevím, když to někomu pomůže, když si to udělá obrát. Ale to si nikdo nedokáže představit, jak to jako je to v žádném případě. Jak ten život tam vypadá vlastně, že pokud to nezažil? Pokud to nezažije, tak to nemůže. Někdo tam třeba chodí na prázdniny, ale už to není ono, není.